Trať je dlouhá 4x100 metrů, to znamená, startuje se tady v té dráze nahoře. První závodník má 30 metrů od startovní čáry bariéru s oknem, která je ve výšce 110 cm. Okno je 60x60 cm. Dobíhá do cíle, startuje druhý závodník v druhé dráze, který běží naproti. Má překážku v polovině, to znamená 50 metrů od startovní čáry svoji. Má bariéru, která je vysoká 2 metry. Po překonání samozřejmě, že musí proudnici, kterou nese sebou, musí překonat. Pokud mu proudnice zůstane za bariérou, tak se musí závodník vrátit a překonat ji opět znova. Já jsem měl pravdu, že ten je problém, že je opravdu fyzika. Samozřejmě, že to se daní tím, že jsou to kluci, který prostě hladí hasičema a jejich vedoucí nic neodpustil. Sedí tady, myslím, mezi náma. A samozřejmě už jsem slyšel hlas, tak je tady Depy určitě. Takže ta 2metrovka je to zrádný. Závodník má jenom otázky, vlastně je to hladký, stačí, byste trošku omočil pomáš někde hodně. Ta bariéra vlastně na tom je závodní ten náskok. A teď počkáme na toho druhého, čtvrtého teda závodníka, zase schopného určitě. A já se vrátím k těm mladíkům, protože, jak jsem říkal, proti těm výcvikem, tím mladý hasičské lotě, ale třeba jenom připomenout, že si vedou velmi dobře, protože jsou několika lepší účastníci krajské soutěže. A je tady cíl. Vidíte, že nedokonalost, malinká závoda na straně. A je odstartováno. Koupíte na společnost Žovic.